Za kolik? Za 60, vole. Tak tomu tam přitní, vole. Počkej, Do jedné žury a do druhé. Já teď je v tom celé. Co, jdeš si zakuřit? Ty si pičel, Počkej, a máš za 60 to, ber to tak. ale ne za zhodu, vole. Padlo ti do semínko, vole. Kurva. Ale že ti tam něco zůstane, vole. Tak mi dej. Teď jsou pořádně laníčky a my to kontrolujeme všechno. Chceš občanku počít? Pořád si magor. Tak za 60 to neber, vole. Dobrá, já si to dám zadarmo, hoši, vole. Tak vás Hej, dej si to na normální kupku, to nedáš na potrubě. Ne, Zase to dám na normální. Dej si na jednu hru. ještě nic bylo. Ale ti jdeš dolů. Dobře. Jsi pokračovat? Pičo.